Kdysi dávno, nevím kdy, protože historie není moje silná stránka, křížili Anunnakijové pozemšťana s různými formami bytí, s hady, ještěry, ptáky a jinými příslušníky. Křížili pozemšťana tak, aby mohl v jejich dolech na zlato pracovat, aby měl určitou inteligenci, aby nic nepoznal a přiměřeně žil, ale aby nebyl schopný vzpoury. Rozdělili jeho genetickou informaci tak, aby geny pro lásku byly namíchané s geny pro strach. Proto se nám stále děje, že když světlo a láska osvítí naši DNA, jsou kromě genů pro lásku čteny také geny pro strach. Vysvětluji to trošku zjednodušeně, ale princip je takový. Tím chci říct, že nejsme schopni se skutečně zamilovat a žít dlouhodobou smysluplnou lásku, až na opravdu velmi málo výjimek v historii. Protože ta láska by nám dala sílu, zdraví, odvahu, všechno by zahojila, všechno by napravila. A my máme lásky čím dál tím méně. Můžeme milovat rostliny i zvířata, protože je to bezpečné a těchto vztahů se genetické modifikace od Anunnakijů netýkaly. Nevím, kdo další z bytostí ještě geneticky manipuloval nebo modifikoval pozemšťana, ale o Anunnakijích se to ví. Nemám jim to za zlé, protože člověk dělá genové inženýrství na rostlinách i na zvířatech. Je otázka, kdo teď prostřednictvím covidu dělá genetické manipulace nám.